tady máme naše nové, zatím ještě provizorní balící místo. Všude krabice, krabice. A tady už začínají naše regály se zbožím. Tak, je toho tady plno. Tohle je srdce našeho skladu, přípravný pult. A všude kolem materiál na výrobu svíček, knoty dřevěné bavlněné, barvy, formy, samolepky. A tady pokračujeme do další sekce. Tak, nahlídněte. Máme tady šňůry, bobiny na makramé. Tak. A přecházíme do naší další místnosti. A tady už máme kancelář. Naše pracovní místečko. Tak. Tady budeme vítat naše hosty a dělat pracovní porady. A vychytávka, ano, speříček. Naše radost. A další pokračování skladu. Tak, tady na vás čekají lahvičky, rolonky, esenciální oleje, vějíře dámské a spousta dalších radostí. Tak jo, tak to byl náš nový sklad.